Na zapsychovati, ano, omlouvám se, až pondělí. V pondělí teda odezdáš, můžete typovat ti na otázku, co odpověděl, nebo miluje Monču? Ne, nebude odezdávat, Šonková Fanina. No oni mě dlužili. Ty budeš tam milionář. No, v pondělí. Nicméně máme tady tajemníka, dělnického tajemníka. Vy jste jenom voliči, sekretářka a vlastně hlavní cestovatel a autobusák. To? Máme všichni v autobusák, ne? Ten autobusy. To bude? Tak, ale máme všichni všechno? No. Když jsem bral, jsem tebe něco. No asi ne, já jsem mám. No ale tajemník, vole, ten nemá prachy. Tady máš úplatkáře. Tak, my tady asi půjdeme, ještě uděláme majstnera a pak pojedeme at home, jo? Kdyby něco, Maruško, já vím. Ty mě vždycky zavoláš. Ano. Já tě mám rád, Maruško. Já tebe taky. Ale ještě. Volej kdykoliv, ve dne v noci, no. Dobře. Na bolest. Mám, v autě mám. Já jsem si koupil na zub. Co tě bolí? Tak pojď se mnou, do auta. Ne, tam máme. Pa. Čus, mějte se. Tak, a tobě musím podat ruku, kámo, poklona. Taky. Vynikající. Kupujte si tu knížku všichni. Gamingos. Zase jak stojím, až přijde Monča. Ne. Pojdeme. Čau, Káro. Čau, Kárko. Pošlu ti prášek. Jo. Jo, myslím, že na ty krámy prášek. Ne, na děbra. Jo. Kámo, ale počkej, teď mezi náma, ty jsi, vole, statný autobusák. Proč to, kurva, nevyřešíš, vole, ty máš, vole, pěstí místo, ty máš kladiva. To jsou hromy a blesky, proč to nevyřešíš? Ale já, ty vole, já tě znám 5 let a ty jsi byl jako na záchvej. Ty jsi to tady, vole, sekal všechno. No. Kámo. Hele, takhle, když, kdybys to vyřešil, vole, jednou rázně, důrazně, tak on by si dal pozor. A když on se furt chodí, ty vole... Ale teďka už tady 2 dny nebyl. Teda... Hele, včera šel okolo s takovým píčusem pochcaným, který tady taky byl. Tomu jsem musel trošku ho takzvaně říct, aby šel domů. Co? Takže takový píčus pochcaný tady otravoval. Toho jsem vykázal. A šli tady dozadu. Jak je to rozflákaný auto, tam šli. No, tak tam kámo šli, jo. To znamená, že jsou tady v cukuletu. Pokud by přišli, prosím tě, ať mě máma prozvoní. A já přijedu už víš jak, se stopinkem jenom. Protože tohle to prostě, co s těma lidma dělat, ale jinak. Viděl to, tak já jsem viděl. Já jsem vlastně procházel, oni šli proti mně. Kladu jsem viděl a měl celý odtyklý obličej. Fialovej. Ale proč jako s ním je zase? Není. Autobusáku, to musíš jakoby říct, že to je píčovina, proč s ním je? Ona mu s ním nechce bejt. Já vím, ale jej kámo. Víš, že to je půjdu dokola. Oni drží. No já vím, ale... Tak já jsem to vyřešil s těma policajtama. Ale uvidíme, kdyby se tady prostě zjevil, tak... Teď to víme, jo. Autobusáku. Tak, co bychom se ještě zeptali? Prosím tě, nejbližší linka by měla být už v půlce června, že bys vyjel do toho Chorvatska. Ty vole, jsme si nekrát plánovali tu Francii, víš, ty vole, pak to nedopadlo. Já jsem si řekl, jako 10 herců, vole, naložit a jet do Francie, to bych musel mít ještě asi 5 lidí dozoru. Ty víš, jak to tady je, ty vole. To tady je prostě masakr. Tak, počkej. Prosím tě, já jsem oficiální dement, víš o tom? Jo. Já to mám tady, ty prášky, vole. Ty vole. Tak, aspoň jsme se pokecali, vole, počkej. Aspoň jsme pokecali. Podrž mi to, prosím tě. Fakt jsem nejde byl, já ty prášky mám tady, ty vole, celou dobu. Hele, to jsem si koupil právě ten zub, nebo i zub, tyho píčovina. A koupil jsem si ten speciálně na zub. Počkej, tak já ti něco dám z toho, protože mě v noci bude samozřejmě bolet zub. No. Prosím tě, můžu dělat jen 2. Jo, tak. Jsou úplně jako silný, podívej, že to nějaký, nevím, říkal mi to, že to je silný. Ono jako na schválně budou v noci bolet zuby, abych nemusel na žádnou, vole, aspoň takhle 2. Jo. Jo. Dobrý, tak my teda jdeme. Ještě třeba tady pozvi lidi na první autobusový zájezd. Kdo jsem je zval? No dneska znova, ať se oživí. Tak vás zvu na první zájezd s autobusákem. Tak, připravte si peníze, úplatky, no, chlastat a hůli bude na autobusák. No. Takže a my jedeme dál. Tak, people, viděli jste, slyšeli jste, puste si předešlý dílos a tam se dozvíte, proč tady není Monika a co řekla Robovi. Můžu říct, že její vole... Scenaristické schopnosti a vychytralost jsou masakroidní. To je spíš vychcenost, ne? To ani není vychcenost, to něco víc. To už je drzost i možná. To vole, to je ještě něco víc, to je vesmírního něco. To je, tyjo. Já si myslím, že to je nějaký, vole, vaginální, vole, vetřelecký, poševní, vole, zámrzk. Nebo nevím, kámo, tajemníku. Co to je zámrzk? To jsem právě nevím, co jsem chtěl říct, něco chytrýho, počkej, zahubíme, vole.
2023. Kdo to už vidí, tak všichni to vidí, vole, tady. Všichni to vidí, no, ty chodí, a to, já už to jako říkám dopředu, ať to má jako no. patrnosti a pak už 2023, kdo tam je na té kandidatuře? Ty mi o tom Bejerovi, no tak já, ho tam dáme, vole. Já už ani nevím, kdo tam je, ale ne. Mě tam zase ještě ty, vole. Ano. Takže my jedeme. Moc máš starost a uvidíme, se bude, pokud tam nebude, tak budeme improvizovat ti. Aktuálně projíždíme kolem Lidlosu a kdo tam semruje, zatím nikoho nevidím. Vidíš nikoho? Ne. No, ale už nikdo tam byl? Likouš už vidět nemůžeme. Hmm. Ten bohužel ty vole, teď si vím, že tady je... Včera tam přišel, dneska tam je jakoby první přes noc. A nevím, jestli ho budou rozdělovat dnes, protože jsi takový hnusný celé. To je taková rozdělovna. Nebo až pondělí, jo. A ta rozdělovna, to je fakt hnusná celá. Tomáš, to je Hegeš. Nicméně my se podíváme teda k Meissnerosovi. Včera, kdo pravidelně sleduje, tak ví, že byl vykázán. Nebo vykázán, on prý odešel sám. Takže tam se stejně nedozvíš, jak to bylo. Nicméně, včera v noci byl pod mostem. Monička, tyjo, ta udělala fakt těžkou zastavu, vole. Vole. Nic, a jinak ona teda, Monička vymyslela na Liborovska, jak jsme jeli z vazby, že je ve vazbě. Ty vole, kdyby si to přivolávala. No. Ono možná, kdyby zkontrolovali, tak oni by možná řekli, tak pojďte. No, pojďte, pojďte no. Paní. Ty vole, ten volám bych tě nebaví. Aktuálně máme půl třetí, takže v tuto hodinu, vole, těžko říct. Pokud ho teda nenajdeme, tak zkusíme zavolat, vole, vesmírným pípům, protože oni tam mají asi, nevím, si ještě tři vajnosy, vole, a ty cíga, aby jsme to takzvaně udali. Pokud teda budou na mobilosákách. 2023! 2023! To voliči, vole, to musíš, vole. Mávaj tady. Víte, hele, pojď právě, jak to vykácený. No pěkně, pěkně už. No. Takže tady ta stezka, vole, bude asi, řekl bych, takzvaně k cuku letů. A Meissner půjde? No to právě nevíme kam. Lidé, napište nějaký nápad, asi co s ním. Co s ním? Tak, počkej. My tady vlastně už nic nemáme. Raději, no. Kdyby šel třeba Pedro s E-team a zahlídl tady. No, vlastně pivo, počkej, já nevím. Nepijou, pijou, nevím, vole. Tak, chlapi, možná nic nebereme a ať když tak major vyjde. Pokud tam bude. Což tuto hodinu těžko říct ti. Pokud by tady nebylo, tak bychom museli, ať úplně nechcete vidět, E-týka s Pedrem zkusit je. Jedině, pak uvidíme. No. Včera tady byl. Jak sledujete tady, jo? Ale to si bude. Tu už se kácí, takže tady povede stezka, jo? Tady. Ne, takhle to pojede takhle. A půjde do silnice až do zádu. Vidíš? To znamená, že Meissner tady jakoby zatím nevadí, ale až tady bude stezka, tak určitě tady nikdo nebude chtít jezdit kolem bezdomovce. Jo, víš jak? Na kole, nebo tady jsou, že chodí s kočárkama, takže to si myslím, že stejně bude muset být vykázán. Připravte si dotazáky, vojenské. Komenc, výborně. Tak, a máme tady dva odborníky, vojenské experty, opět. Tady máme majora. Majora, hele, ten výhled. Máme tady dva odborníky z Olomouce. Za prvé, toto je, počkej, já vím. Davidos? Ano. Davidos? Miloš! Jo. Můj rival, protože 2023, Meissneros, jakou chceš mít funkci, až budu 2023 prezident, jakou chceš mít funkci? Ministr financí. Tak ty budeš financí, Bramborák, on je teď u Liborosa, ten chce být za dělníky. Liboros má jakou funkci? Máte cigaretu. Tak počkej, vydrž. Tak povědno, tak... Liboros, tak mu zapalte, jinak se nic nedostaneme. Hele, máme tady 10 cigaret pro tebe. Víš co to? 10, musím to zapálit. Včera, já mám zapalovat. Počkej. Oni měli, jsi ve vládě, to ti připálit, když jsi ve vládě. Nemáte zapalovat? Ne, tak ale bohužel. Já mu připálím klidně. Jo. Já mám zapalovat. On má, dobrý. Víš, tak dej mu ty zbytek už cích. Nebo počkej, tak uděláme challenge. Víš, že to dopadlo včera špatně? Ne. S Liborosem. Ne, povídej, jak to dopadlo? No zas se choval jak fašon, vole. Zas mlátil Monču, furt tam něco to, no tak jsem musel zasáhnout. Tak jsem Liborosa srazil a ještě jsem ho nakupal. To jsem neměl dělat, protože já... A to víš, Meissner, že my jsme se tady potkali včera večer. Já jsem tady s tebou ještě včera večer mluvil. Vím, že ty jsi tady měl Peťu a měli jste vodku. Aha. Takže už si pak nic nepamatuješ.
Nicméně, ty funkce. Liboros, ten bude vlastně za postránky, takže bude vlastně jakoby strana záchodová. Ale poslouchej dobře. Monička v 5 ráno odešla, vrátila se k Robovi, jakoby nic, já mu volám Robovi a on to vůbec nevěděl, že byla přes noc vole u Liborosečka. On byl práci, ne? No a vrátila se jakoby nic. Co dáme funkci Monče do vlády? Tak ta by mohla dělat něco ze zemědělství, třeba sázet brambory. Maruška je můj informátor. Náměstkyně, informátor. Ježiš. Jak tam teda aktuálně je ten Viking. Nicméně, máme tady ještě... Kolik tam je vajnosů? Vajnosů tam tři. Tři vajnosy a máme tady půlku krabičku cigaret. To znamená, že dáme si challenge o 9 cigaret a o 3 vajnosy. O 9 cigaret... Dejte mě tři otázky z války, já vám dám taky tři války. Tři otázky z války a uvidíme, kdo vyhraje. Dobře, tak počkej, kdo začne? Tři otázky, nějakou válečnou otázku, jakoukoliv. Počkej, ale my nepůjdeme, neřek druhou světovou, dej třeba cokoliv jiného, schválně. Dej třeba, vole, když byl v Řecku nějaký války, ne, římský války, dej mu něco jiného. Tak já se zeptám první, tak. A já tě dostanu, vole, počkej. Řekl jsi nějaká válka. Kdo to byl? Tutanchamon. To byl šikmo hokej vládce. A nevím, jestli to byl člověče. Číňan, nebo Japonec, vole. Asi Japonec. No a šel se slonama přes hory. Tajemníku, je to tak? Já přemýšlím, nevím, ty brděl, jo? Můžeš se zeptat, když nejsi odpověď. Jo, to je tam nějaký. Je to tak? Já myslím, že asi jo. Tak, vyhrál jsi. Já jsem nevěděl odpověď. Dobře, takže nevadí. Tak, teď ty se ptáš ty. Víte, kdo měl rád Kleopatru a nepodařilo se mu nikdy dobít Egypt? Tak, kdo měl rád Kleopatru a... Nikdy nedobil Egypt. Kdo měl rád Kleopatru? Když byl největší váleční lost. Dělejte všichni tajemníků, vole, ty to máš vědět, tu píči, vygoogluj to. Já myslím, že to byl Liboros. Tak, a počkej, víš co já bych řekl? Víš co já bych řekl, ty vole? Že to byl? Cezar. Ty jsem to chtěl říct. Já jsem tě předběh. Takže dva... Cezar to byl. Cezar to byl. Ale ne, byl to Cezar a zemlouval se Kleopatry. Píči, vole. Co jsem nechal s tím Tutanchamonem, ale nevím, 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 nevím. Mocnější válečníci, nebo spíš námořníci, že jo, lepší, no, než ty Římaní. Takže počkej, teď to máme 2-0, jo. Takže teď musíme dát nějakou těžkou. Pojďte, chlapi, nějakou kurva těžkou, vole, neznáš těžkou otázku, úplně. Jak dlouho trvala druhá makedonská válka? Výborně, máte tam najít. Jak dlouho trvala druhá makedonská válka? 15 let. Tak, kolik to tam je? 3 roky. 3 roky! 2-1, tak pojď. 2-1, pojď do nás, 2-1. Funguj. 2-1. Kde se vymyslel Iperit? Iperit? Ano. Můžeme třeba říct, co to je ten Iperit? No. Bojový plyn. Jo. Vydovatý. Kde se vymyslel Iperit? Tak, můžeme, budeme teď, kde se vymyslel Iperit? Ty vole, jako prší, jo? Venku prší? Počkej. Ono prší? Co si o tom myslíš, že venku prší? Jinak víš co je třeba tohle? Odvádím pozornost, hledej tu. Víš co je tohle to třeba? Jeřabina, vole. To je jeřabina. Hele, to. Ale počkej, říkáš, ale to se nedá pít, ne? Nebo jo? No počkej, ale voní to jako jeřabina. No. Máš tady vázičku? Pojďte mi jeřabinu. Ne, já mám tady vázičku. Jeřabinu. Tak. Počkej, já ti dám takhle do vázičky. Už to máte? Možno. Tak. Tak, a my víme odpověď. Jo, odpověď, já jsem hledal další otázku. Ne, odpověď, já tady prý, ty vole. Nic, já to střelím Německu. Máš pravdu. Počkej, Amerika? Tak můžeme si říct jednou? Amerika, ne? To mělo. Ne. Řekni nějakou zem. Rakousko. No a pojď ty. Německo. Městu, to jsem řekl já. Který se jmenoval Iperit. Tam... A kde to je? Jaká země? To ti řeknu, ale tam to vymysleli, máte pravdu, tam to vymysleli Němci, německý... Takže počkej, Německu! Ne, německý inženýři chemický vynalezli Iperit. A my jsme řekli Německo. Bojové, takže... ale to nebylo v Německu, ale to byli jenom... Němečtí inženýři, ne? Chemici. No tak co, dáme to, dáme jakože 2-2? Dáme to 50 na 50. Tak půl. Počkej, dobře. 2,5 a 1,5. Tak, počkej, takže máme závěrečnou otázku.
Závěrečnou otázku a počkej, jak to uděláme? Meissner, anebo teda odpoví, chcete odpovídat? Alešo, stajení, vy dva si dáte rozstřel. Já vám řeknu velice jednoduchou otázku, pojď, prosím tě, já tě vidím. Velice jednoduchou otázku, nebude se to týkat třeba války, tady jde o rychlost, jde to o rychlost. Bude to nevím co, o rychlost, tak teď poslouchejte, soustřeďte se. To bylo rychlejší určitě. Bude to o rychlost, bude to prostě kravina o rychlost, jo? Poslouchejte dobře. Tak je. 2 plus 2, 4. Vidíš, jsem říkal, že bude rychlejší. A má to. Ale my ti dáme cenu útěchy, která spočítá v 9 cigaretách a 3 lajnosech. Tak jdete asi pro to? Jdeš s náma pro to? Máš boty? Jo, já chci jenom jednoho lajnosu, protože tady mám pití. To mi říkej. Cože? Dobře, tak půjdeme ještě za vesmírnými jamama. Dobře, tak přijde jednou vajno, sami ještě zavoláme, jestli bude jít i ty. Víte, že mám pití, ne? Proč vás budu takhle pumpovat? Toto jsem nečekal. Tak já zavolám ještě, jestli je i ty někde. Počkej, podrž to. Sám víš. Takhle, ať tam Aleši, že když mám, není vidět na moje vole rukáv. No. Že když mám, tak zase nečekal, majstere. Nežádám. Moc já zavolám. Mě bolí zub, majstere, ty vole. Tak já tě vytrhnu, jestli chceš. Ty vole, počkej, tak zavoláme. Jestli má IT telefon u sebe. Neviděl jsi teď nikdy? Ne. On mi natáčí videa, no, zatím teda jako... Nic moc. Zatím nic moc, no. Uvidíme, jestli z nic moc se stane aspoň, vole, nic. Zatím to je nic ani moc. Ale volá. Počkej, a co on natáčí teda, jako sebe, jo? No, jako by život, no. Jako kde jsou, co dělají, co se mu zatím úplně nedazí. Já furt, že mám takový mlhý, vole, a tam má ty brýle mlhovatý, co to mám za brýle? Pokud to nevezme, tak mají smolíka, pacholíka. Já jsem říkal, buď na telefonu. Tak zatím můžeš předat ti. To asi natáčí. Tady pro výherce. Odkrát. Cena utichy. Cena utichy. Přesně tak. Odkrát. Co mu to nebere? No. No kde seš? Proč to nebereš, kámo? Kde jste? Teďka jsme... Jakoby... Jo. Na trojici. Jakoby kde, prosím tě, kámo, řekni mi to, no. Jakoby za DS-ku na hřišti. To nevím, kde to je, kámo, řekni mi něco, co vím, jestli chcete vajnost. Mám tady dva vajnosy. Když mi řekneš stanoviště, kde vím, tak jinak nic nedostanete. Já nevím, kde to je. No, tak prostě já tě počkám. Boba. Počkám tě u Harmony. Na parkovišti nebo kde zase? No, třeba na parkovišti, to je jedno. Tak jak je taková ta zastávka naproti Harmonii, jo? A přijďte tam hned a dostanete každý vajnos, jo? Ale musíte jít hned. Jo. Tak, je bingos. Okay, je bingos. No, bude trošku malinko ve zvláštním stavu. Chlapáci, klasická otázka. Nebyl by nějaký drobáček? To já si myslím, že asi chlapáci vysypali teďko, protože my jsme byli první u Liborosa, člověče. Samozřejmě, majsteros, pod tebe jsem se schovával. Výborně. 50 korunka. Jestli neurazí. Neurazí. A tady druhý chlapák? 20. Tak, 70. Krásně šťastné číslo. Majsteros, nevím jak zítra, každopádně v pondělí Liborosiček A bude důchod, takže tam bude Monče, bude tam hostina. A já si myslím, že tě naberu a budeme se taky nepohostit za jeho, co ne? Já tam nejdu. Ale my dva spolu? A dá se taky pohostit někdy, ne? Dobře, tak tam můžeme spolu jet. Spolu! A slibni, že se nebudeš prát. Ne, nechám tebe. Takže my jdeme a klasický je bingos. Jo. Ať se daří. Jo, vám taky, chlapci. Můžu aspoň takhle pozdravit. Jo, dobrý. Tak, chlapi, jste nějaký foto, jsem něco udělal? Tak možná, stopping. Pro pivo? A já myslím, pro jídlo mají sneros, ne? Ty vole. Turu, turu, turu. Tu, tu. Zasmála jsem jako na straka. Co? Těch piv, co tam má? Má tam piva? No, jako bude plný? Ne, už bude. Jo, takhle. Nic, takže my se teda přesuneme rovně. Přes křižovatku rovně, uvidíme si teda people, vole, vesmírní. Ty vole, ty si zeptáš, kde seš, a oni ti nedokážou říct, kde jsou. Jsou opět teda, víš co, tak ono z Marzu, než jdeš no, doletěj, tak vole. Jako jasný, tak, Sabíčku, pojď za námi. A za chvíli dá las. Tady s Alešosem koumeme, ať je to tajemník, že Meissner, vole, řekl, že mu stačí jedno vajnos, vole. Kdy vlastně ty další dvě vajnosti mohl mít do foraty, ne? Ty vole, to jsem, já nevím proč. Co zajímavé. To jako má být? To je největší záhradnictva aktuální. To zajímavé. Ty vole, jako Meissner řekl, mně stačí jedno vajnost. Ještě jednou lidi, Meissner řekl, mně stačí jedno vajnost, ty je mu blbě? Nebo co to má být? No? Ještě jednou, Meissner! Hamou, největšího kalibru, ty vole, všechno je moje. Máš tady tři vína, ne, jenom jedno. No, zkus se s tomu jak lidé vyjádřit, protože já nevím.
Asi no, přestal pít. Arabovský prsten, hele. No, tak si ho otoč. A je to jasný už. Je to jasný. Protože vlastně on to je rumburak, vole, a poletí, vole, tak do pivovaru. Ty vole, co já to nechápu? Já taky ne. Ale kam šel? Šel? Šel někam sem. Je tam co jasný, víš? Asi. Vidíš ho nikde? Ne, on nešel, on běžel, ty vole. Už je v trapu. Už je pryč? To je, vole, půl minuty. Ty vole. Tak necháme to live a uvidíme kosmický mužičkové, jestli tady něco natočili. Já jsem si u nich vzal nějaký video, ještě to nemám ani, nedíval jsem se, jestli to je na SD kartě. Ale říkal jsem jim, že videosáky ve stylu, že sedějí pod mostem a kecají hovna, jako dobrý jedno jo, ale by bylo 180 milionů videosáků, že sedějí pod mostem a kecají hovna. Hmm. To si myslím, že ani ty Marťani nahoře vole na to sedou. Oni Marťani chtějí vidět taky tady, jak to u nás je na země kouli. Vole. Jinak zítra si vydám to, se podívej, natočili svůj první videosák, kde jsou teda oba, je to asi 5 minut. A ten videosák je velice výživný a jsou ve 100% vesmírném stavu. Aha. Ale úplně 100%. Takže v tom to je prostě jakoby zajímavý a myslím si, že i pro lidi, vole, protože oni co mluvěj, tak oni myslej vážně. Oni to myslej vážně. No, no. Vidíš někde, vole, tady si talíř? Ne. Mají přistávat? Tam mě měli přistát někde. Tyhle, ty mě nebavíš, ty volnoběr. Co byste mi chtěl říct? Nic. Nic. To teda neměl Vaškost, no, to měl prostě jeden. Jiný nebudeme jmenovat, ti, nemě prostě palicí cévka. Nicméně uvidíme si. Zítra, zavtra si dám asi bylo si dám free, protože to nebude nic podobně zajímavého, ale zajímavé bude panedělník, možná vezmu i Meissnerosa, ječerom sem do Úžovky a zjistíme, vole, co se tam bude tropit, kdo tam všechno bude, jaký tam budou brikulosy. Jo, to si myslím, že... Moment pravdy. Vidím ale nějaké záblesky, takže zřejmě asi už se přesunuli. Mimozemští. Jo, hele, víš, jak to má přístavky, jak leze, vole, po sloupu? On se přistával. On je tady zůru nohama, ty vole, on je zůru nohama. On je zůru nohama, vole, zase. On si myslí, že je z druhé strany. Vidíš je někde, vole? Ne. Jo, jsou tam. Jo, jo. Vždyť jsem ti říkal, že je zůru nohama. Oba. Zajímavý. Tak, chlapáci! Uno, dva, tři, máme tady jen takovou rychlou návštěvu. Jsou také z Marzu, Přijeli vozem z Marzu, hele ten vůz. Ale můžu ti něco říct? Natočili jste něco? No, povídej, můžeš. Můžu ti něco říct? Martensky nebo československy? Československy. Pojď. Ale po česku. Někdo tě pronásleduje, jde za tebou auto. Ano? Ježišmarja. Prosím tě, 2023, já budu prezident. Jakou chcete mít funkci? Budete mít společnou nebo každou zvlášť funkci? Ne, to je jedno. Řekni si, jak potřeba trošku přes tu NASU a přes ten vesmír, abych pak ovládl. Viceprezident, teda ne, prezident, já jsem viceprezident. Budeš přes ty Martěni nějak to tam řešit? Že by mě tam taky nějak zvolili do budoucna? Jo. Takže jinak, ministr planetárních věcí. A ty budeš kdo? Ty budeš doktor? Dohlížitel viceprezidenta planetárních věcí. Planetárních věcí. Takže vy to máte takhle. Nicméně to jsou fanouškové z Olomouce, máme tady tu vajnosy, to znamená každému jedno vajnos dáme. Díky, to je už československý prezident 2023. Máte nějaký video natočený? Zatím ještě ne, protože nás nic napadlo. Já jsem natáčel sice v noci, ale byla tma, takže tam je... Máš tam napadat lampičku, jde chlapi natáčet cokoliv. Třeba teď půjdete, chci někam sednout. A vaše myslíš, že to nemáme v úmyslu? Natačíte všechno, lidi to baví. A já se tady ještě musím podívat, co je na ty SD karty, já jsem včera... Viděl jsi teda všechny videa? Ještě ne, já jsem přijel včera v 8. A viděl jsi teda před tým pejskem? Ne, na to se těším. Škoda. Ale to... dneska to zkoukneme a dneska vydám to tak za 2-3 dny. Ale zase na druhou stranu, hele. Už nemusí být ochranný vazby. Kdo zase? Tajný agent. IT? Ne, ten tajný agent. IT ho zavřeli, ty vole. IT je zavřený. Ne, my se netopírá. Ale a nemyslel jste kvědátora, jo? Planety se pohádali. Jo, aha, počkej. A IT byl na Saturnu, protože oni spolu vedli válku a IT je zavřený. Co teď jako vysvobodit? Já nevím. Jediové. Co to je? Jediové. To vžití. A ty jsi vlastně jako dvojník IT, jo? Vy jste se rozhodili? Ano, to je klon. Ty jsi naklonován? Ano, to je klon. Ale ty máš vlastně o dvě nohy víc než normální. Jo. No, že jsi z toho všimnul, já jsem viděl, z toho viděl, ty byl na stromě, ty jsi po stromách, ty jsou přísavky oficiální. To je klon. Ty jsi, a ty nejsi klon. A kdo naklonoval?
No já nevím, ale... Ty, co dělali Betřelce a Predátory, ty jo, ho naklonovali. A on je taky klon, ale. Já jsem taky klon? Jo. To jsou taky klonové? Ale nedělej na mě a já vím, že se... Tak vypadá jak Freddy Krueger, takže... Ale zakecává to dobře. Takže myslíš, že maskuje se. Československý klon. Tak, a každý se zeptá jeden dotazák, ale vesmírnej, to znamená kosmický. Jeden vesmír. Na Mars, na Jupiter, oni lítají všude, na všech planetách. Tak, zeptej se, každý. V jaké galaxii jsi byl naposled? Tak, naposled. Každý si řekne. Naposled jsem byl v galaxii Gamma. Gamma. A ty? Já jsem byl všude. Ale naposled? Naposled. Jsem tak nachmlený, že si nespomínám. Tak, a kdo se to ptal? Tak ty jsi, to je taky něco? A jak jste se tam dostali? Ano. Čím jste tam letěli? A počkej, já tady musím... To... Paní, to je z vesmíru, já ji budu cenzurovat, nebojte paní. Ona měla 8 nohou. Tak, povídej. Jak se tam dostali? Byl to Jehova 1. A to byly úplně první talíře, co kdy byly. No. A lítali jsme tak, že jsme chrstali apsy. No jo, a spolu jste tam letěli? Ano, to jsme... Problém je v tom, že nám došlo palivo. No, a to nám došlo. A dolili jsme to absintem, ano. No. Co jste to viděli a slyšeli? Nicméně my teda pojedeme... Takže původně to není chlast, to je palivo absy. Takže vy jste byli na absintovém palivu? Ano. Absintových talířích. Jestli budu zítat fanečkové, tak zase ať jsi na telefonu vesmírným. Jsem rád, že ho máš a natáčejte všechno. Všechno chtějí lidi vidět. Tak, 2023 prezident! Upřá! Nás! Děkuji za hlas. Takže se rozloučíme po Marťansku. Ještě nějaký slovní nějaký k tomu. A my to máme, ale my to máme taky. Ty máš to máme stejný. Jo. Já už jsem se naučil jeho jazyk, tak je to dobrý. Oni uvádí ty kotvoty z takové tam. Tak, vynikající. Chlapi, co byste chtěli říct na dnešní videostáky na tyto dva vesmírny kosmické muže? Tak, všichni byl ve scénáři a se, fakt vám to jde. Takže co? Uno, dva, tre! Jebej! People, odjíždí nám Los Sabos. Na takhle vozidlo. Dva vesmírní muži opět letí do vesmíru. Já teď můžu říct, že jak je celý ty hovna, tak to bylo vtipný. Bez prde to bylo vtipný a jejich role, nebo vžili se vynikajícně do role. Jinak oni kolikrát se nemusí ani vžívat, oni v té roli jsou vlastně víceméně. Oni vlastně takhle, oni v té roli žijou. Oni v té roli žijou. Oni hrajou furt. Počkej, já to ještě řeknu paní. No řekni prosím tě, že a tě má volit. Paní 2023, ano? Tak na stranu, my jsme se ještě taková předvolební kampaň. Každej tady, jo. Tak nicméně, co bychom řekli, zavěl jsem, Aleš půjde na dnešní party ke mně, kde budeme dělat party. Na party bude Mája. Mája. S Májou nemluvím. S Májou nemluvím? Ne, pokusám. Dvakrát už. Bude tam Pepa s mojí ženou, takže oni pak odjedou a... No. To jsme nemusím. A my budeme dělat plot, co, že by pokusám? No, to je tím, pravda. To potom. Nic, zdravíme Pepu. Tak, jinak si myslím, že tyto videosáky dneska jsou opět výživné, zajímavé a těšte se na další, kdy se vrátí vaginální vetřelec, vystříkne všem do ksichtu. Jo, to ty nevíš, jo, nemluvíš to? Co? Víš, ona má, jaký má aroma, proč všechny vlastně, hele, proč všechny vlastně jí milují? Fuj, nevím, fuj. Víš proč? Nevím, fuj. Protože ona se vlastně jakoby rozstříkne po sobě svoji vlastní močí a to říkala, že vlastně ta moč je to největší afrodiziakum. Takže se mějte, unu do tre. Jebej. A 2023. Kurva, jsem se netrefil, počkej. No tady braťa z Ukrajiny, što to je? Što to je? To na vojnu. Na vojnu? Jo. Počkej. Fajno. A to mi požičáš? Požičáš mi to? To já to by dárček dělal. Padárok? Padárok. Jo, to já si pak vezmu, možná až budu kandidovat 2023 a budu prezident. Jo. Budeš, moc za tě hlusujeme. Tože? Děkuju. Duže harno. Takže si od dňa pojecháme k nám na prezidentský sál a dáme si šašlik. Budeme pít vodku? Pivo. Jo, jdeme, jasný. Pivo, vodku. Jo, prezident má přednost, vidíš to? Prezident má přednost. 2023! 2023! Momentos. Tak počkej, ještě jim zablikej, zablikáme jim. To je můj tajemník, to je tajemník. Tam, strašně tam je taková... Tajemník! Tak, a vidíš? Co to je? No to nefunguje.
to šlo? Počkej, to je fopa, proč to nefunguje? Hele, on by tady, on to vypadlo ze spoda, vole. Nic, takže my jedeme prostě bez majáku. A dojedeme na tom auto? Tohle to bylo i v Rumunsku. Já byl v Rumunsku za prezidentem rumunským a byli jsme i v Konstantě. To je jasné, no mám strach, že nedojedem. No to se, při vole. Československé vozidlo dojede až na kraj světa. To je československé vozidlo. Ono do Ukrajiny nedojde, to auto. Tohle to? Když bylo i v Rumunsku? Já myslím, že jo. I v Rumunsku bylo. Tak bylo, a kolik roku zpátky? Rok nazad. Nevěřím. Aleši. Je to tak? Rok nazad já jsem robil videa. Rok nazad byl v Rumunsku, byl jsem v Bukurešti a v Konstantě. Za prezidentem rumunským. Rok nazad. Lipni. Da? Jo, no došlo. Došlo 3000 km. Vrátilo se. No tak vidíš ho tady, ne? Dalas. Tak, máme tady Dalas aktuálně 7:45 a volá mě Maruška Karavan, takže uvidíme z jakého důvodu. Jinak nám samozřejmě takzvaně čurá venku. Ano, Maruško? No, máme problém. No, povídej. Jsme tu jsme si chtěli nakoupit a on se nás zavřížil pár, který s námi. Parma? Jo. A kde je? Máš ho tam někde? Jo, ale on mě rozbije telefon, když mu ho dám. Tak to nemůžeš dát na repro? Co? Aby to slyšel na repro? Já tady mám teď návštěvu, víš, jo, z Ukrajiny. Já tady mám návštěvu z Ukrajiny, teď takovou budu odvážet, víš. No, tak řekni mu, jestli tam půjde, takže já tam přijedu. Jo. Řekni mu to, prosím tě. A kdo tam ještě s tebou? Kdo tam je? Ty a kdo? Kdo? Parma. Teď tak ať si nechá Klárku, aby ještě od něj. On tam pak nepůjde bez Klárky. To všechno je kvůli Klárce, Maruško. Ať si nechá Klárku a tím pádem on tam nepůjde za váma. Víš? Kdyby něco tak zavole, jo? Jo. Jo, tak pa, čau. Jo, ať si nechá Klárku, vole. Samozřejmě, když půjde Klárka do karavanu, že on tam opět potáhne. Ale já tady mám, vole, hosti. Alešos tady je s náma. Máme tady prostě vodečku a tak dále. Takže teď úplně, že bych unodu a tré. Skočil šipku, proplul, vole, hele. Alešos. Maruška mě volá, že Parma chce jít do karavanu, ale víš proč? Hele, Alešos, 4,8 proměny. Protože, já ti to vysvětlím, kámo, protože Maruška, nebo Klára chce jít do karavanu, proto on tam chce jít Parma také do karavanu. Tak já jí říkám, víš co, ať si, vole, Parma vezme Marušku, Klárku, tím pádem nepůjde do karavanu. Já už to nechápu. Já jdu spát. Tak, já jsem to stejně zamotal. A za chvilku uvidíme možná Pavlinku. Dalas. Já se s toho musím normálně... Já už se s toho poseru. Já se s toho poseru. Já se pojďat, jestli mě roste, vole, plameňák, vole, ve skleníku. Jsem mi to vysvětlil, jak jsem se toho zamotal, jak jsem se toho neposeral. Prostě největší action tam je Klárka, já si myslím, že tam je i Georgios a právě Klárka říká, já půjdu s Georgiosem do karavanu, to je jasný, tím pádem tam půjde i Parma, aby zase otáh, chápete to? Hele, plameňák, nicméně já se to můžu dneska takzvaně, co? Vysra. Ty vole, co to je za živočicha? Sleduj to. Viděl jsi to někdy? Dalas. Takže people, Alešo se ještě vrátil a vůbec neví, že natáčím. Sit down, please. Nebo Pavlince prasne v palici CFka. Já prosím tě, aby ses ne to vole. Co já? To je tvoje žena. To je tvoje žena, ne? No tak počká si, ne? No nevím, mám jak chceš. To je jako... Já jsem rád, že to, že ji budu vezeš. No nic, je tvoje jako... Vajíš, vole, nemaj. To se klid hlavně. A nohy v teple. Ježiš. Mám tě, vole. Čurák. A mám tě. Ahoj, Pavlínko, slyšela jsi to.
Já jsem pro to udělal maximum, ale Aleš je takový, no. Řekl bych nesel. Na to. Ano, ano, ano. Vodka dělá divy. Můžeme říct, že to je vlastně, jak se tomu říká? Jak tomu říkají indiáni? Živá voda, vole? Nevím. Ne, živá voda. Ohnivá, ohnivá. Voda, ohnivá. No, pak má i jakoby živé důsledky a následky. Nicméně já ještě zkusím zavolat. Ti. Jo, to je dobrý tady, ta berenice. Jak teda oni tam ještě budou? Po pěti a uvidíme. No, to je hrozný. Nechci se pak ještě přidat k nám? Ty vás, jo. Jo. Vole, jako budoucí herec. Já ještě zkusím zavolat Maruse, jak to dopadlo, protože, vole, opět teda Klárka. Můžeme říct, že ženy vládnou světem a jejich važíny... Nevadí, že piju to? Pivo? Ne, chlasty, jak no, máme, potřebuješ. Jejich važíny vládnou světem, můžeme to říct, važína? Si važína? Asi ne, to si jenom omlouváme. Važína nevládne světem? Ne, to si jenom omlouváme. Los važínos? To vypadá jako trošku važína, bych měl na hlavě. Jo, no, to máš, no. Ty vole. Los važínos. Jak už tě představuje zub. No, to je dobře. Ale nejsem šašlík. No. Tak Maruško, jak to dopadlo? Ahoj, jak to dopadlo? No ale Klára je kde? Nevím, někam odešla. No když tam nebude, tak ať si dělá co chce, když tam nebude, ne? Ale kdyby to nějak se vyhrotilo, tak mě ještě zavolej, jo? Kdyby to bylo nějak... Dobrý, tak pa, čau. Asi myslím, že když tam přijde, nebo tam Klára, co by tam měl za pičovinu, vole. Nepředpokládám, že Parma, vole, by byl tak vylízaný, aby tam třeba taková Marušku, nebo... Jo, jestli tam bude něco dělat s Liborosem, tak ať si to tam víš co, vole, Liboros, vole, a... nicméně, uvidíme tady, jestli ještě pozdravíme naši milovanou krásnou, tvoji Pavlinku. To ne, radši. To asi ne, takže vlastně my se tady rozloučíme bez Pavlinky. No možná jo, nevím. Uvidíme, možná to pustíme na tajněčku. My jsme ještě dostali, že to hlavně ty, bo, co víš, co mi to jedno. Já vím, to mi to jedno. Tady mě chybí ta ruská hvězda, ty, bo, co ještě musím dát. Tak, toto zřejmě bude asi jo, ale myslím si, že asi ne, protože mě ještě bude volat Maruška, že tam zřejmě bude dělat píčoviny, to znamená, že pokud tomu tak bude, tak uvidíme, ale vy asi neuvidíte. Dallas. Tak. A máme tady zřejmě absolutní závěros, kdy jsem si dal špagetos. A ještě si dám zis bombonos. A sleduji samozřejmě, co? Já jsem... Bud Spencer a Terenzi, jo. Nicméně máme tady ještě návštěvičku. Trošku jsem se od nich takzvaně odklonil, abych se tady v klidu nažral a... Jsem trošičku dneska little znaven. Poslední hovor z tohoto videosáku. Marušce si je všechno ready a myslím si, bude za chvilku černé kolky, že... No, ano, Maruško, jak to vypadá? Všechno v pohodě? No, otáhnu. Otáhnu. Co jsi vzal s tebou? No, to je ten nejlepší, protože on tam furt chodí kvůli ty Kláře. Jenom kvůli ty Kláře chodí. Kdyby tam nebyla, tak je klid. Jo, tak jsem rád, Maruško, jo. Kdyby něco, tak ještě zavolej, jo. Jo. Tak jo, dobrou, tak, čau, jo, pa, dobrou. Děkuju a dobrou noc. Není záž, dobrou, čau, čau. Čau. Přesně, jak jsem řekl, tyhle, všechno je kvůli Kláře. Toto je jo, a já si jdu dát Uno Duo. Počkej, Uno Duo. Dám si teda ještě tré. Oříšek, ale... Ja, bingos.